Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Rovnou na začátek řeknu, že dnešní unboxing bude zajímat spíš pány. To, co totiž budeme rozbalovat, se nejlépe hodí pro zastřihování hustých chlupů, vlasů a vousů. A co si budeme povídat, to je spíš doména mužská. I když, pokud dámy hledáte dárek pro svého muže, tak se koukejte taky. Dnes tu totiž mám zastřihovač Senkor SHP 8900 BK. V balení najdete samotný zastřihovač. Dále je tu nabíjecí adaptér a také 4 výškové nástavce. Hodit se vám jistě bude i čistící kartáček a také olej na mazání zastřihovacího mechanismu. Poslední a také důležitou součástí je záruční list a návod. Jasně. Já vím, že čtení návodu není zrovna oblíbené, ale já vám ho stejně doporučím. Seznámíte se se svým novým spotřebičem a vyhnete se zbytečným chybám při jeho používání. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz. No a kdybyste si nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo napište mail. Rádi vám pomohou. A jaký tedy zastřihovač je? Jednoduše skvělý, protože zvládne všechno, co od něj očekáváte. Je vybaven vysoce tichým, profesionálním a vysokorychlostním motorem, který je napájen vestavěnou baterií o kapacitě 2500 mAh. Baterie na jedno nabití vydrží pracovat až 3 hodiny. Samozřejmě je velmi snadno a kdykoliv dobijete ze zásuvky, tedy pomocí přiloženého adaptéru. Navíc nemusíte při úplném vybití na nic čekat. Díky technologii Direct Drive můžete totiž nabíjet a holit se zároveň. Už zmiňovaný vysokorychlostní motor pohání břity s vrstvou titanu, tedy břity, které vydrží dlouho ostré a jsou výjimečně odolné. Zastřihávat s nimi můžete v různých délkách. Buď využijete otočný ovladač přímo na těle přístroje a pak si můžete vybrat z délek 0,8, 1,2, 1,6, 2 nebo 2,5 mm. Nebo nasadíte některý ze 4 výměnných výškových nástavců s parametry 3, 6, 9 a 12 mm. Obě nastavení pak můžete zkombinovat a to v až 25 nastavitelných délkách zastřihování. Strojek nabídne čepel o šířce 46 mm, ergonomickou rukojeť, spínač pro vypnutí a zapnutí, LED display se stavem nabití baterie a také hned 2 rychlosti provozu, klasik a turbomód. Scháníte pro sebe nový zastřihovač vlasů, vousů nebo třeba chlupů? Senkor SHP 8900 BK je skvělý tip. Senkor, 50 let inovací.